Zaujměte prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Háje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Opatov. Nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Chodov. Thank you.
schodo. Výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice rozpily. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Kačerov, přestup na linky S a další vlakové spoje. Andrej Patrikán.